Dobrý den, vítám vás u další hodiny fenomenologie, která je podruhé věnována existenciální fenomenologii. Dnešní hodina je rozdělena na tři části. V první části se budeme věnovat krátkému vyjasnění toho slova existenciální a vztahu tedy mezi existenciální filozofií a fenomenologií. A potom ve zbylých částech budeme pokračovat s četbou Heideggerova Bytí a času, kdy se tedy v druhé části budeme věnovat paragrafu 27 a problému každodennosti. A v poslední třetí části se budeme zabývat paragrafy 52 až 53 Bytí a času a problému smrti a konečnosti. Když tedy mluvíme o existenciální fenomenologii a existenciální filozofii, tak mezi tím je potřeba trochu rozlišovat. U Heideggera i u Sartra, o níž jsme se bavili minule, filozofie vychází z fenomenologie, z Husserlova filozofického projektu, nímž je fenomenologie. Fenomenologický přístup ke světu se a k myšlení se vyznačuje tím, že vychází zaprvé z odstranění předsudků, předchozích mínění, a z požadavku vycházet z toho, co se nám ukazuje, tak, jak se nám to ukazuje. V té míře, jak se nám to jeví. Čili zdrojem a východiskem našeho myšlení a poznání světa a porozumění sobě samému nejsou nějaké abstraktní pojmy a principy, ale naše vlastní zkušenost, kterou fenomenologie jako vědecká filozofická metoda analyzuje z hlediska její anatomie a dynamiky. Jak vůbec ta zkušenost funguje a odkud vlastně vychází. Na tento přístup samozřejmě ta existenciální fenomenologie u Heideggera nebo u Sartra a existenciální filozofie u dalších autorů, které jsme zmiňovali, navazuje, ale není s tou fenomenologií totožná. No, protože přináší jako ještě jinou perspektivu, která se odlišuje od té perspektivy Husserlovy. Pro Husserla bylo podstatné zkoumat jevení z hlediska vlastně svého zdroje, kterým je subjektivita, kterým je tedy vědomí, jež je stažené k sobě samému a může samo sebe pozorovat. Heidegger přichází s jiným přístupem. Pro něj je fenomenologie, čili analýza naší zkušenosti, východiskem k ještě jinému typu myšlení, kterému říká fundamentální ontologie. Totiž základním jeho problémem není, jak funguje subjektivita ve smyslu vědomí, které samo sebe reflektuje, ale jak je vůbec ta subjektivita možná. Abychom mohli myslet, vnímat, reflektovat, zakoušet, tak je vlastně potřeba si položit otázku ještě, jakým způsobem ta subjektivita vlastně vůbec existuje, jakým způsobem je. Jo, a odtud potom u Heideggera se
odvíjí obecná otázka po bytí, po tom, co to vůbec znamená být. Jo, čili ještě vlastně jde za fenomenologii v tomhle smyslu, a respektive proměňuje fenomenologii posunem od analýzy vědomí k analýze existence. Člověk pro ní není především vědomá bytost, ale bytost existující ve světě. Čili ten první význam toho, co znamená existenciální, je tu právě spojen s tím odvratem od analýzy čisté subjektivity k analýze pobytu jako jsoucna, které si ve svém bytí samo sobě rozumí a jde mu v tomto bytí o jeho bytí samo. A toto bytí je bytím ale vždycky ve světě, mezi věcmi, mezi lidmi, v konkrétních aktivitách. Někdy se mluví u Heideggera o takzvaném pragmatickém obratu, čili že se od aktů vědomí obrací vlastně k jednání. Neanalyzuje vědomí ve smyslu té vlastně aktivity naší mysli, ale analyzuje způsoby bytí, formy existence. Čili to existenciální myšlení zajímá člověk jako konkrétní bytost, čili druhý význam existencialismu. Člověk ho zajímá jako konkrétní bytost, konkrétně existující ve světě. Proto takovým základním pojmem pro porozumění tomu, čím existencialismus je, existenciální filozofie je, je pojem každodennosti. Ten nějakým způsobem souvisí s Husserlovým také pojmem přirozeného světa, který rozvíjel ve své pozdní filozofii. Především v krizi evropských věd. Přirozený svět, respektive každodennost u Heideggera, se týká toho, jakým způsobem vlastně existujeme a vztahujeme se ke světu před každou teorií, před každým výkladem skutečnosti, před každou vědou, před každou filozofií. Jo, jak říká Heidegger, jak jsme vždy už, jak jsme původně. Jo, původně nejsme myslící já. Původně jsme obyčejní lidé, kteří žijí své jaksi obyčejné životy v rámci každodenní starosti o své udržení se na světě. No, čili důraz na každodennost a na takzvaný průměrný způsob existence, jak tomu říká Heidegger. No a potom ten třetí důležitý aspekt existenciální filozofie, existenciálního myšlení, který už vlastně v té fenomenologii vůbec není přítomný, Husserlově fenomenologii, je spojený s tématem konečnosti lidské existence, s tématem smrti, s tématem úzkosti, nebo také s tématem nudy. My se teda v dalších částech dnešního povídání budeme zabývat problémem každodennosti a problémem bytí k smrti, jak ho Heidegger ukazuje ve svém Bytí a čase. Já bych chtěl ještě v tomto úvodu jenom přečíst kousek z knihy ze sebraných přednášek Jana Patočky, které byly vydány jako úvod do fenomenologické filozofie. Odkaz jsem vám nazdílel na Google učebně.
A Patočka tady teda upozorňuje na následující. Nebudeme, cituji, nebudeme dnes rozvíjet, jak je možno na tuto problematiku navázat podáním jiných fenomenologických pokusů než je Husserlův. Když si klademe otázku podstatného rozdílu mezi Husserlovou a Heideggerovou filozofií, je zapotřebí si uvědomit, že Heideggerova filozofie se nekryje s fenomenologií, Husserlova filozofie pretenduje na to, že fenomenologie je filozofia prima, první filozofie. Že ve fenomenologii jsou položeny základy pro všechny vědy. U Heideggera je to jinak. Ale existuje určitá disciplína, která se podle Heideggera nedá zpracovat jinak než fenomenologicky, která je startem pro další filozofické tázání, totiž fundamentální ontologie lidského pohybu na světě. Jo, to bylo jenom na doložení nebo nějaké jako potvrzení toho mého tvrzení, že u Heideggera nejde pouze o fenomenologii. Jeho myšlení je spojením fenomenologického přístupu, který se vztahuje tedy k tomu, co se ukazuje, co se jeví, tak, jak se to jeví a činí to svým východiskem. Zároveň ale teda se odvrací od té problematiky subjektivity. Jo? V tom smyslu, jak tady znovu cituji Patočku, Husserlovi z Heideggerova hlediska chybí kritická teorie reflexe. Chybí mu teorie subjektu. Chybí mu výklad toho, co je subjektivita subjektu. Tedy jaký způsob bytí má subjekt. Lidská bytost, když ji tematizujeme ne v některém z jejich vztahů, ale v tom, co ji dělá tím, čím vyjádřuje, co ji dělá lidskou bytostí, která je. Heideggerovo myšlení se tedy právě jako kriticky staví k projektu fenomenologie, což neznamená, že ho odmítá, ale že ho promýšlí jiným způsobem. Místo analýzy aktů vědomí a místo fenomenologické psychologie vlastně nabízí fenomenologickou ontologii nebo existenciální fenomenologii, která analyzuje lidský život z hlediska aktů bytí, vlastně z hlediska jednání, z hlediska praxe, z hlediska našeho konkrétního jaksi zacházení s věcmi, setkávání s druhými lidmi a obstarávání toho žitého přirozeného světa před veškerou vědou, před veškerou teorií. Podívejme se tedy nyní na to, jakým způsobem Heidegger vysvětluje pojem každodennosti. Každodennost je tady velmi zajímavým způsobem popsána v paragrafu 27 čtvrté kapitoly bytí a času. Já začnu tady od druhého odstavce. V obstarávání toho, do čeho jsme se spolu s druhými pro ně nebo proti ním pustili, je stále obsažena starost o rozdíl vůči druhým. Ať už je to starost o to, jak tento rozdíl vyrovnat, ať už náš vlastní pobyt, který vůči druhým zaostává, chce druhé dohonit,
či ať se pobyt, který druhé převyšuje, snaží udržet je pod sebou. Být spolu, jakkoliv je mu skryto, je znepokojeno, má charakter odstupu. Čím je tento způsob bytí každodennímu pobytu samému méně nápadný, tím tvrdošinněji a původněji se uplatňuje. Každodenní předteoretické bytí ve světě je vždycky samozřejmě také bytím s druhými. No, neexistujeme osamělé na pustém ostrově nebo vytržení z lidské společnosti, ale jsme vždycky nutně její součástí a prostřednictvím sdílení jazyka, tradic, zvyklostí a způsobů jednání se jak se podílíme na životě té společnosti. Ta každodennost, což je velké téma vlastně předchozích kapitol, má vždycky povahu aktivity, že jo? Protože Heidegger analyzuje lidskou existenci z hlediska tedy aktů, jednání, z toho, jakým způsobem se vztahujeme ke světu, jak ho konstituujeme, ale ne svým vědomím, ale svým jednáním vlastně. Tak z tohohle hlediska je pro něj zásadní pojem starosti. Starost je, jo, uvádí tam jeden řecký mýtus v bytí a čase, podle něhož je vlastně člověk dítětem starosti. Starost a obstarávání je nutnou podmínkou a součástí lidské existence. Vždycky se o něco nějak staráme, obstaráváme sami sebe, tím, že se jaksi oblékáme a krmíme a tak dále, uspokojujeme své potřeby, obstaráváme věci, staráme se o to, aby věci fungovaly, aby doprava fungovala, auta jezdila, abychom měli neustálý přísun potravy, abychom měli kde bydlet, staráme se o své obydlí, uklízíme je. Naše každodenní existence je spojena se starostí, neustálou starostí o něco, plněním nějakých činností, úkolů. Jejich cílem je zajistit se, udržet se, obstarat se dobře. V této souvislosti samozřejmě musíme hnedka upozornit i na opačné fenomény, které jsou pro Heideggera velmi důležité. To jsou ty události, kdy najednou tohle obstarávání přestane fungovat, kdy zkrachuje, kdy se najednou ocitneme mimo vlastně ten každodenní život, který je typický nějakou svojí samozřejmostí, opakováním, naučeným jednáním na základě zvyklostí, jo? Z něhož, které má nějaký jako trošku automatický charakter. A vystoupit vlastně z takového způsobu života se je obtížné a stává se to. A souvisí to vždycky s nějakou životní krizí. S tím, že najednou nám dojdou prostředky. Ocitneme se na ulici. Zkrachuje nám vztah a najednou se ocitáváme před výzvou, vlastně kdy ta každodennost je narušena, přestává fungovat, přestáváme se v ní orientovat, nebo nám začne být lhostejná, nebo naopak z té každodennosti máme deprese, protože jsme z ní nějakým způsobem vypadli. A tyhle ty okamžiky toho vypadnutí, toho narušení jsou pro Heideggera strašně důležité, protože vlastně jsou určitým způsobem osvobozující, jak uvidíme za chvíli. Pokračuji dále v četbě. V tomto odstupu, můžu ještě zvětšit,
V tomto odstupu, jenž patří ke spolubytí, je však obsaženo. Pobyt, jakožto každodenní bytí spolu, je v podřízenosti druhým. Jest nikoliv on sám, druzímu bytí odňali. S každodenními bytostnými možnostmi pobytu nakládají polibosti druzí. Tito druzí přitom nejsou určití druzí, naopak. Každý druhý je může zastoupit. Rozhodující je pouze ona nenápadná, pobytem jakožto spolubytím již nepozorovaně přijatá nadvláda druhých. My sami patříme k druhým a upevňujeme jejich moc. Druzí, které tak nazýváme, abychom skryli svou vlastní bytostnou příslušnost k nim, jsou ti, kteří jsou tu v každodenním bytí spolu především a většinou. Kdo tu je, není ani ten, ani onen, ani my sami, ani někteří z nás, ani suma všech dohromady. Tento, kdo je neutrum, neurčité onose. To onose, neurčité onose v němčině das man. Jo. V němčině je to často používaný obrat, jako neutrální výraz, vlastně, který je pro němčinu velmi typický. A v češtině je to vlastně právě překládáno jako onose v tom smyslu. Říká se, že se obchody brzo otevřou, nebo říká se, že je to podvodník, nebo jo, v tom smyslu určité jako anonymity. Anonymity sdíleného sociálního prostoru, která je typická samozřejmě především pro velké, moderní, masové společnosti. No a tady je vidět, že Heidegger jako nedělá úplně nějaké jako obecné abstraktní analýzy, ale že vychází z té každodennosti a z toho přirozeného světa, který sám prožívá, který sám zažívá. Že? A jako německý intelektuál má teda k tomu sdílenému prostoru, dejme tomu té populární veřejné kultury, kde nikdo není sám za sebe, ale každý jenom přebírá to, co říkají ti druzí a opakuje floskule a fráze, aniž by se nad tím zamyslel, no, tak vůči tomu má velký odstup samozřejmě, jako většina intelektuálů. A v tomhle je také Heidegger kritizován často, že to vlastně není žádná fenomenologie, ale pouze popis nějakého jeho životního pocitu. Nicméně vycházejme z nějaké jako interpretace pozitivnější, v tom smyslu, že je to skutečně fenomén, s kterým se ve svém životě setkáváme. Totiž fenomén toho, že se, jak říká Heidegger, ztrácíme v tom veřejném, v tom onose, v tom, co říká každý a nikdo, co si myslí každý a nikdo a co tak jako automaticky přebíráme, aniž bychom za to přebrali přímo zodpovědnost. Aniž bychom se k tomu postavili kriticky z hlediska, jo, protože to vlastně jako není možné. V rámci každodennosti, kdy musíme jako pořád obstarávat a jednat a fungovat. Kritický odstup a kritické myšlení jako problematické, protože vyžaduje zastavení a tázání. A to ho za prvé mnozí nejsou schopni a za druhé to narušuje ten řetězec těch neustále se opakujících forem starání a obstarávání. Čili jedná se tady o jakýsi jakousi sdílenou každodennost, v níž se každý z nás ztrácí. No, kdybychom ovšem měli třeba tenhle fenomén toho onose, té anonymní veřejnosti, třeba analyzovat z dnešního hlediska, z hlediska dnešní situace, tak by ta analýza vypadala jako poněkud jinak.
Přinejmenším v tom smyslu, že Heidegger ještě žil ve světě, kdy existovala nějaká relativně sociální shoda o tom, co si máme o věcech myslet, jak je máme chápat, jak je máme vnímat, jo, co je jako obecně tak jako hezké, co se tak obecně myslí a říká. Když to v dnešním světě se tenhle ten jako konsenzus, toto veřejné onose, toto sdílené porozumění světu, které není výkladem, není to teorie, ale je to také obecné sdílené porozumění, které tak koluje mezi lidmi, tak to se rozpadá, nebo už se vlastně rozpadlo. Dneska žijeme ve světě mnohočetných realit, které kolují především v tom virtuálním prostoru, který je zcela chaotický, zcela otevřený všem možným strategiím, individuálním, kolektivním, napříč všemi dosavadními kulturami a zvyklostmi. A je to svět, kde naopak žádné onose už vůbec neexistuje. Existují jenom takzvané, teda, jak se dnes říká, bubliny. Čili určité okruhy toho, co můžeme společně jako sdílet a vědět. Jo. Pokračuji na další straně, odstavcem druhým zase. Neurčité onose má své vlastní způsoby, jak být. Výše zmíněná tendence spolubytí, kterou jsme nazvali odstup, spočívá v tom, že bytí spolu jako takové obstarává průměrnost. Průměrnost je existenciální charakter neurčitého onose. Je tím, oč mu v jeho bytí bytostně jde. Proto se fakticky udržuje v průměrnosti toho, co se sluší, co platí a co ne, co se považuje za úspěšné a čemu se úspěch upírá. Tato průměrnost, která předznamenává, čeho se můžeme a smíme odvážit, bdí nad každou výjimkou, která by se mohla vynořit. Každé vniknutí je bez hluku potlačeno. Vše originální je do druhého rána ohlazeno jako něco již dávno známého. Všechny výdobytky se stávají něčím běžným. Každé tajemství ztrácí svou sílu. Starost průměrnosti odhaluje další bytostnou tendenci pobytu, kterou nazýváme vyrovnávání veškerých bytostných možností. Každodennost je spojena tedy s určitou neurčitostí, s onose, das man, každý a nikdo. Která je vlastně nutně sociálního charakteru. Jo. Heidegger vlastně otevřel pro fenomenologii jako možnost vlastně fenomenologické sociální analýzy. Jo. Analyzovat vlastně ukazování se a jevení a vyvstávání světa ne z hlediska jednotlivého já pouze, ale z hlediska jako kolektivního vědomí, že? Což vlastně už otevřel i Husserl svými analýzami intersubjektivity. Jo, protože všechno se nám ukazuje vždycky ve společenství s druhými, jo, a v jazykovém a kulturním společenství s druhými. A Heidegger tady jako odkrývá nějaké negativní jevy nebo charakteristiky sociality, které označuje jako průměrnost tady. Průměrnost v tom smyslu nikdo nesmí vybočovat. Všichni se musí chovat stejně. Nechceme žádné výrazné
výkyvy z toho, co se má, co se smí, co je dovoleno, co je přijímáno jako obecně platné a správné a slušné. Je otázka zase, do jaké míry je tohle obecná analýza, kterou bychom mohli uplatnit v každé společnosti. A do jaké míry je to jako poplatné určité době. Tyhle analýzy byly třeba velmi oslovující pro české intelektuály, české filozofy, české prostředí, kteří jako četli Heideggera v poválečné době, v době komunismu. Vlastně. Je to velmi dobrý popis vlastně toho, jakým způsobem fungovala mentalita, ta kolektivní mentalita v té totalitní společnosti, která byla skutečně založena na té nivelizaci, na tom vyrovnávání, nikdo nesmí vybočovat. Všichni musí být stejní. No. Společnost po roce 89 v globálním měřítku je ovšem zcela zase opačná. Že? Naopak, od 90. let minulého století žijeme v kultuře excesu. Nežijeme v kultuře nivelizace a vyrovnávání a stejnosti, ale v kultuře vlastně excesu. Každý musí být výjimečný a jedinečný a co nejoriginálnější a co nejšílenější. A nyní je jako samozřejmě potřeba najít něco mezi, vlastně nějaký kompromis, nějakou uměřenost. Jo, v tom smyslu, že v tom smyslu jako pěstování nějaké zdravé kolektivity, která nepopírá individualitu, ale která ani individualitu příliš nenadsazuje nad všechno ostatní. Jo, třeba z toho hlediska, že pro modernistické, romantické a modernistické umění, které třeba vidíte tady na pozadí Edvarda Muncha, je právě důležitá ta jedinečnost, ta individualita, ta výjimečnost toho umělce. Jo, což je mimo jiné další znak také toho existenciálního myšlení, které je zaměřené na tu jedinečnost, osamělost, vlastně vytrženost z toho jako světa těch druhých. Jo. Jak říká Sartre v jedné své divadelní hře, peklo jsou ti druzí. Jo, a v tom navazuje jako samozřejmě na Heideggera. Na to, že ti druzí vytvářejí sociální tlak, který formuje to, kým já jsem, a já musím bojovat s tím, aby ti druzí mě jaksi neznivelizovali. A v té druhé polovině 20. století, jo, a potom hlavně jako po roce 89, právě to vedlo k opačnému pohybu vlastně sociálnímu, k tomu pohybu mimo tu normalitu. Jo. Být co nejvíc nenormální, jako opak normalizace, která vládla třeba u nás za komunismu, že v 70. a 80. letech. Vymknout se té stejnosti, jak se říká, té šedi. No a tohle samozřejmě je tedy typické pro to Heideggerovo myšlení, které se tedy obrací k té prožívané každodennosti a snaží se nějak analyzovat. No a pokračuji dále ve čtení posledním odstavcem na straně 153. Neurčité ono se tak jednotlivému pobytu v jeho každodennosti odlehčuje.
ono se po bytu vychází vstříc, pokud je v pobytu tendence k lehkomyslnosti a ledobylosti. A protože neurčité ono se vychází tímto odlehčováním bytí jednotlivému pobytu neustále vstříc, uchovává se, upevňuje svou neochvějnou nadvládu. Toto ulehčování, které zase tady Heidegger jako romantik a radikální myslitel tedy vykládá negativně, je samozřejmě zajímavý sociální fenomén v tom smyslu, že vlastně to veřejné, to sdílené, to společné, na čem se všichni shodnou, je vlastně něco, co je vlastně také důležité. Jo? V tom smyslu, že poskytuje nějakou jistotu, poskytuje bezpečí, společného srozumění. Jo? Toho, že takhle to přece je, takhle všichni tomu rozumíme. Jo? A vyžadovat od každého, aby se vlastně tomuhle vymkl, vytrhl se z toho, je vlastně částečně problematické. No, protože tím samozřejmě ztrácíme půdu pod nohama. Tím se najednou před námi odkrývá něco, co je pro Heideggera strašně důležité, a to je úzkost, která zase souvisí s tím obrázkem za mnou. Úzkost. Úzkost, která není strachem z něčeho, ale která je zděšením vlastně z nezajištěnosti vlastní existence. Z toho, že jak uvidíme v další části, nakonec jsem na svou existenci sám, jsem ve světě osamělý a musím se v něm na základě své vlastně nutné, bezpodmínečné jako svobody rozhodovat a že mě vlastně nakonec žádné společenství v tomhle nezachrání. Což je velmi pesimistický pohled na věc. Jo. S existencialismem je spojen určitý pesimismus v tom smyslu jako už negativního, špatného naladění, jo, protože když přece to jako spojení s druhými a souznění s nimi a soulad mohou být také dobré. To spolehnutí se na to, že to tak je, že se to tak myslí, které nevyžaduje neustále přehodnocování a neustále existenciální vzepětí a úzkost, je něco jako dobrého, jo. Ale Heidegger zase opakuje, analyzuje ty právě jevy, kdy se ta samozřejmá obeznámenost se světem hroutí. A kdy najednou přestáváme rozumět, kdy přestáváme chápat, kdy přestáváme sdílet a odtrháváme se do nějaké propasti vlastní samoty. No a pokračuji v četbě dále. Neurčité ono se je existenciál a patří jako původní fenomén k pozitivní struktuře pobytu. Samo má opět různé možnosti své pobytové konkrece. Důraznost a výslovnost jeho nadvlády se může dějně měnit. Tady Heidegger upozorňuje na to, že si je vědom jako historické omezenosti svého výkladu a toho, že vychází skutečně jako z konkrétních sociálních fenoménů své doby. Nicméně podle něj pozitivní struktura pobytu, čili lidského vztahování se ke světu v tom smyslu, že socialita a kolektivita je vždycky nutně součástí naší existence. Může nabývat
negativní podoby, které říká Heidegger upadání nebo také rozptýlení, obecně neautenticita, oproti níž stojí autenticita. Dále se říká, každodenní pobyt je sebou v modu neurčitého onose, což rozlišujeme od autentického, to znamená výslovně uchopeného bytí sebou. Jsa sebou samý v modu neurčitého onose, je každý pobyt do něho rozptýlen a musí sám sebe teprve najít. Tato rozptýlenost charakterizuje subjekt v úvozovkách onoho způsobu bytí, který známe jako obstarávající pohlcenost naším nejblíže vystupujícím světem. Je-li pobyt sobě samému důvěrně znám jako on sám v modu onose, pak to zároveň znamená, že neurčité onose přeznamenává nejbližší výklad světa a bytí ve světě. Tady je teda, se objevuje slavná dvojice autentického a neautentického způsobu bytí. Pobyt, lidský život existuje jako vržený rozvrh. Jsme vrženi do světa, který se nám otevírá v různých svých možnostech, které nám přicházejí na základě našeho jako jednání vlastně a obstarávání, starání se o svět. A my z těchto možností vždycky jako volíme, vždycky se rozhodujeme a tou svůj činností, aktivitou vlastně utváříme svět, který spolu sdílíme. A ty dva způsoby existence, autentický a neautentický, se v tomhle smyslu odlišují v tom, že v tom neautentickém způsobu existence necháváme tu starost o své bytí na tom neurčitém, že se vzdáváme odpovědnosti za svůj život, že ji přenecháváme lehkomyslně na na tom sociálním veřejném sdíleném. Oproti tomu ten autentický způsob existence je ten, který se dostává na hranici, který vystupuje ven, který se nějak pokouší vymanit a osvobodit z toho, v čem vyrostl, z toho, čím je původně a vždycky už určen. No a toto vymanění se může mít různé podoby. Které souvisejí také u Heideggera hodně s uměním. Například v literatuře dá se to vysvětlit na literatuře dobře. Pro Heideggera je zásadní figura básníka. Mnohem ještě jako zásadnější než figura filozofa, i když jsou si ve mnohem podobné. Protože to se týká vlastně našeho zacházení s řečí, s jazykem. V neautentickém modu průměrnosti dokážeme používat jazyk jenom v určitých mezích, které jsou dány tím, jak se jazyk používá obecně, jak ho používají ti druzí, jak se tak obecně jako v našem kolektivu, v našem společenství používá. Básník je ovšem člověk, který s jazykem zachází jinak, totiž který ho překrucuje, překračuje hranice
jeho obvyklých významů vytváří asociace, na které v normálním běžném jazyce nejsme zvyklí. A tímto jako překračováním hranic toho obvyklého jazyka vlastně básník narušuje hranice toho obecného srozumění a narušuje vlastně tu základní strukturu našeho pobytu, a kterou je řeč. No a ta řeč může být vlastně právě ta řeč upadlá, která počítá nějak s tím, že se všemu už samozřejmě rozumí. Jo? A básnická anebo filozofická řeč je právě ta řeč, která se snaží ukázat hranice našeho každodenního jazyka. A to, že je to vlastně nesamozřejmá struktura, že to, co říkáme, ta slova, která používáme, jsou jakési zvuky, jejichž význam není úplně jako předem daný. Z hlediska jako nějakého všeobecného srozumění ve společnosti všichni počítáme s tím, že víme, co slova znamenají, ale objevují se situace, kdy najednou těm slovům nerozumíme, nebo kdy vlastně chceme zjistit, kde se ta slova vzala, jakým způsobem vlastně fungují. Žijeme v nějakém samozřejmém porozumění tomu, že slova vyjadřují skutečnost, že označují věci. Ale když se jako ponoříme do struktury jazyka a začneme ho zkoumat, tak najednou zjistíme, že to není tak úplně jednoznačné. Že ten jazyk funguje trošku jinak. Jo? Na to teďka nemáme čas, ale bylo by jako dobré se teďka podívat do třeba konkrétních Heideggerových textů v němčině. V jeho sebraných spisech jsou třeba zaznamenány i jeho poznámky pracovní a ty jsou jako výborným příkladem toho, jak on pracoval s jazykem. Každé slovo obracel, převracel, hledal jeho etymologie, hledal jeho různé asociace, možnosti. Varioval ho mnoha nesčetnými způsoby. Jo, to, co tady čteme jako souvislý text, u Heideggera v podstatě má v původně podobu experimentu, kdy se z toho jeho potýkání se vlastně s tím jazykem vynořují teprve možnosti nějakých věd. V průměrném samozřejmém každodenním způsobu života počítáme s tím, že význam slov je jasný a že jejich vztah ke skutečnosti je jasný. V básnickém, filozofickém zacházení s jazykem se tato přirozenost, tato samozřejmost, ta přirozená vazba na skutečnost najednou narušuje. A tuto část ukončíme závěrem teda toho paragrafu 27, kde se píše následující. Jestliže se už bytí každodenního bytí spolu zásadně liší od čisté výskytovosti, již se zdánlivě ontologicky blíží, tím méně je možno jako výskytovost chápat bytí autentického bytí sebou. Autentické bytí sebou samým nespočívá v nějakém od neurčitého ono se odtrženém výjimečném stavu subjektu, nýbrž je existenciální modifikací neurčitého ono se jako bytostného existenciálu. Co, jak tohle interpretovat? Tedy jsou tady tři základní možnosti, v jakých před námi vystupuje její soucno. A to je za prvé výskyt, za druhé neurčité ono se, neautentičnost pobytu a za druhé autenticita, autentičnost pobytu. Výskyt se týká jsoucen, která nemají povahu vlastně subjektu. Čili nevztahují se
sami k sobě v nějakém porozumění, které zakládá nějaký výklad. Vyskytují se kameny a pro Heideggera určitě i všechny ostatní nelidské entity. Ty se pouze vyskytují, pouze se vynacházejí v určitých vztazích a konfiguracích, ale nemají výslovný vztah k sobě samému, a tedy výslovný vztah bytí. Pak je tu pobyt, tedy, který je výjimečný, specifický druh soucna, a to takový, tedy, který má výslovný vztah ke svým možnostem, které jsou mu otevřené. Existuje v modu nějaké otevřenosti, odemčenosti bytí. A ta neautentický modus existence spočívá s tím, že na tu svoji teda vyloučenost z výskytového světa zapomínáme. Že zapomínáme na to, že je nám bytí odemčeno ve svém tajemství vlastně, které je nějakým způsobem neuchopitelné jazykem, protože ho překračuje, protože mu předchází, protože existence předchází esenci. Akt existování a akt nějakého bytí na světě je ještě jako před nějakým výslovným porozuměním, výslovným výkladem, chápáním, před vědou, před samotným vědomím vlastně. A proto ho nemůžeme jako nějak pevně fixovat nějakým pojmem. A ten neautentický modus bytí, který souvisí s tou průměrností té každodennosti, je jako teda druhem nějakého zapomínání a odvratu od své autenticity, od toho, že v našem způsobu existence se přímo odkrývá, ukazuje nějakým způsobem bytí samotné. Že skrze to vlastně, jak máme vztah sami k sobě, tak vlastně máme vztah k tomu, co vůbec znamená být. A to je potřeba podle Heideggera nějak obnovit. Jo? Najít nějakou jako autentičtější modus existence, který souvisí u něj s nějakou odhodlaností, s odpovědností a samozřejmě také s bytím k smrti. Kdy se vlastně ta vlastní autentická možnost pobytu přímo ukazuje. A tomu budeme věnovat další část výkladu. Poslední část dnešní přednášky bych začal interpretací této fotografie. Osamělý člověk na poušti. Vlastně jsou tady spolu spojené dva jevy, moře a poušť. Obojí můžeme vykládat jako také symbolicky. Že? Poušť i moře spojené s postavou osamělého člověka, trosečníka nebo někoho, kdo bloudí
vlastně pouští. No, někoho, kdo teda zůstal úplně sám a jediné, k čemu se vztahuje, je vlastně nezměrnost a neohraničenost toho okolního prostoru, v němž je ztracený a v němž se nemůže vlastně nějakým způsobem identifikovat nebo ztotožnit s nějakými směry, které by ho předem navigovaly. Jeho existence se stává čistou poutí vlastně a také se ocitá v situaci, kde je jaksi vržen sám k sobě, kdy je konfrontován vlastně právě s tím, že kolem něj není ta zajišťující síť lidské společnosti, ale kdy je vydán šanc světu a musí chtě nechtě si v něm jaksi sám za sebe vydobít vlastně tu možnost přežití vůbec a možnost existence. Ale pro Heideggera je právě takovýhle stav vytržení, osamění výrazně jako pozitivním jevem ve smyslu tom, že vlastně odstraňuje nebo díky takovéhle zkušenosti jako radikální osamění najednou mizí ten zastírající společný svět té průměrné každodennosti, toho onose, toho sdíleného a ukazuje se, že zatím ještě je něco dalšího, že, jo, že vlastně ta nezměrnost té pouště, ta její neohraničenost, když jste v ní, že jo, a ta její bezesměrnost, všechno je na všechny strany stejné, nás jako konfrontuje se zážitkem s velmi komplexním zážitkem osamění teda a vytržení, které nějakým způsobem nás přivádí k jinému pochopení světa, k jinému pochopení skutečnosti, než k tomu, které je nám zprostředkováno v rámci každodenního obstarávání světa. Najednou se nemůžeme ani o nic starat, než sami o sebe. A sami pro sebe jsme jako výzvou a otázkou, problémem. A jsme také mimo jiné teda přímo konfrontováni s možností smrti, která je podle Heideggera vlastně tou nejvlastnější lidskou možností, v níž se vůbec jako odkrývají hranice pobytu lidského způsobu existence a tím pádem se ukazuje to, co je vlastně za nimi nebo mimo ně. Bytí jako umožňující kontext, jako něco, co nějak souvisí s pouští nebo s mořem. Paragraf 51, bytí a času, se nazývá bytí k smrti a každodennost pobytu. Tematizace každodenního průměrného bytí k smrti se bude řídit již získanými strukturami každodennosti. V bytí k smrti se pobyt vztahuje sám k sobě, jako k svému význačnému moci být. Sebou je však v každodennosti jako neurčité onose, jež se konstituuje ve veřejném výkladu, vyslovujícím se v řečech.
V nich se tedy musí projevit, jakým způsobem si každodenní pobyt vykládá své bytí k smrti. Fundamentem tohoto výkladu je rozumění, které je vždy také rozpoložené, to znamená nějak naladěné. Musíme se tedy ptát, jak je bytí k smrti odemčeno rozpoloženým rozuměním v řečech neurčitého onose. Jak se neurčité onose vztahuje ve svém rozumění k nejvlastnější, bezevztažné a nepředstižné možnosti pobytu. Každodennost spojená s neurčitým onose se vyznačuje určitým vlastně zapomenutím na sebe. Ne v tom smyslu, že se ne, jako nestarám sám o sebe, že bych o sobě vůbec nevěděl, ale rozumím sám sobě, ne tematicky a výslovně, ale netematicky, tak nějak sám sobě prostě rozumím, vnímám sebe, cítím sebe jako součást už jako utvořeného a předem daného světa. Heidegger tady vlastně mluví o rozpoložení a naladění. To jsou způsoby rozumění. Rozumění světu, které souvisí s naším bytím ve světě, není u Heideggera výkladem, jak upozorňuje. Není to žádná teorie, není to žádný filozofický jaksi výklad nebo vědecký. Je to něco, jak, co souvisí spíš s nějakým předvědomým naladěním, s nějakým rozpoložením, s nějakým, jak ten svět vnímáme, aniž bychom to byli schopni a potřebovali vůbec říct. A toto rozpoložení a naladění v rámci toho neautentického modu bytí je charakteristické tím, že jaksi přiblížení se k sobě samému odsouváme stranou. Konfrontaci se sebou samým jako takovým odsouváme stranou a necháme se jako odlehčovat, unášet tím společným a sdíleným, tím, jak už ten svět je jako ustaven. Zapomínáme nějak na to, často, někdy, že vlastně to ustavení, ta konstituce toho světa závisí mimo jiné na nás, že my jsme ti, kdo ten svět jako ustavujeme a kdo ho vytváříme svými aktivitami, svým jednáním, svou činností. A proto Heidegger jako rozladěný a nespokojený z masové společnosti své doby burcuje vlastně k tady tomu k tomu autentickému způsobu života, k tomu způsobu života, který nějak zásadně souvisí se smrtí, kterou tedy označuje jako nejvlastnější, bezevztažné a nepředstižnou možnost pobytu. Nejvlastnější, bezevztažnou, nepředstižnou možnost pobytu. Co to znamená? Nejprve tady Heidegger vysvětluje, jak to funguje teda podle něj v rámci toho všeobecného porozumění. Říká tady, se smrtí se setkáváme jako se známou nitrosvětsky nastávající událostí. Víme přece, že lidé umírají, víme, že se umírá. Je to tak jako přece normální, umírá se, ne? Teď to je součást života a není možné jako od života oddělit a proč bychom se nad tím nějak měli pozastavovat. Smrt je prostě smrt a jednou přijde.
Heidegger to tady vysvětluje následovně. Neurčité ono se má už také pro tuto událost po ruce určitý výklad. Vyslovená nebo většinou i smlčená prchavá myšlenka na smrt říká. Umřít se jednou musí, ale zatím se nás to netýká. Analýza tohoto umřít se musí odhaluje zcela nedvůznačně způsob bytí, každodenního bytí k smrti. Čili máme tady nějaký každodenní způsob bytí a v rámci té každodennosti se vždycky k různým věcem vztahujeme. Vztahujeme se k životu také a k narození a vztahujeme se k mnoha různým jevům a vztahujeme se také ke smrti. Proto se tady mluví teda o každodenním bytí k smrti. Jako může být taky každodenní spolubytí a tak dále. Jo? A to vždycky může být jako autentické a neautentické. A to neautentické každodenní bytí k smrti je spojené s tím jako odsouváním, banalizací, bagatelizací smrti. Dokud tu jsem smrt, dokud tu jsem já, tak tu není smrt. A když tu je smrt, tak už tu nejsem já. Jo? Epikurejský citát vlastně. Není třeba se smrti bát, protože se nás vlastně netýká. Není to něco, co bychom museli řešit. Naopak, všeobecně se tak jako rozumí, že smrt je vlastně banalita. Jo, a to je teda vlastně podstata výkladu v tomto paragrafu. Jo, tedy jak říká Heidegger, je to něco, co ještě není v dohledu a tudíž nás neohrožuje. Je to vždycky samozřejmě ta poslední možnost, která ale vlastně není možnost, protože s ní končí všechny možnosti. Svět se uzavře a je konec. Veřejný výklad praví, že umře každý, protože tak si každý druhý člověk sám může říkat já zrovna ne, neboť každý není nikdo. Jestli to takhle jako konkrétně prožíváme nebo ne, to je samozřejmě otázka. Nicméně jo, představte si život s neustálým zaměřením na to, že já zrovna můžu umřít. Život v neustálém strachu a v neustálé jako úzkosti, znebytí je v podstatě jako nesnesitelný, neudržitelný a může velmi snadno vést třeba k sebevraždě. V tom smyslu, že člověk není schopen vydržet vlastně tu představu vlastní konečnosti. Heideggerova filozofie a obecně celé existenciální myšlení je právě nutně spojené s otázkou lidské konečnosti. S tím, že nejenom tedy, že se musí umřít, ale že lidská konečnost je podstatnou strukturou vůbec lidské existence, existenciálem, jak říká Heidegger. A tudíž to není něco, co je možné jen tak opominout, ale z čeho je jako potřeba vycházet. Filozoficky je ten problém konečnosti zcela zásadní, protože vlastně obrací nebo mění vlastně způsob myšlení. Jo, v tom smyslu, že filozofie ještě, dá se říct, až do Husserla, žila s představou nějakého jako vlastně možnosti nezúčastněného a nezávislého pohledu mimo, který se dívá na svět jako z výšky, který se dívá na svět z hlediska nějakého zajištěného pojmu, z hlediska toho, že pomocí
nějakého metafyzického výkladu, vysvětlí skutečnost a vysvětlí svět. No, ale situace konečnosti je radikálně jiná. Situace konečnosti souvisí také s omezeností našeho pohledu. S tím, že náš pohled je vždycky situovaný vlastně uvnitř světa. A každý náš výklad už předpokládá nějaké konkrétní porozumění, naladění ve světě, které už je nějak určené a omezené. Nemáme možnost z té vlastní situace nějak se jako vyndat, vystoupit. Ale máme možnost si tu její omezenost uvědomit a zpřítomnit. A to se právě tady týká problém konečnosti a smrti. Heidegger tady vlastně teda zdůrazňuje, že umírání, které je bytostně a nezastupitelně mé vlastní, čili ukazuje to, že po bytu jde v jeho bytí o toto jeho bytí a otvírá možnost jako vůbec porozumění bytí ne jako nějaké věci, ale něčemu, co předchází všem věcem, co není možné uchopit a z čeho všechno nějak jako vychází. V každodennosti je teda umírání proměněno ve veřejnou výskytovou událost, s níž se setkává ono se. To se stává, umírá se, chodí se na pohřby. Můžeme si zabědovat. Tady ještě vlastně s tímhle výkladem smrti a umírání, který vlastně zastírání té nejvlastnější možnosti, mě napadá souvislost náboženská. Totiž do jaké míry by vlastně bylo možné z tohoto hlediska náboženské výklady smrti, které vždycky souvisejí s představou posmrtného života, existence po smrti. Toho, že ten život pokračuje dál vlastně a že ta smrt nic nemění, nebo mění jenom jako formu existence, ale vlastně po smrti to může být ještě lepší nebo horší. To pak záleží samozřejmě s problémem tedy viny a trestu. Ale ten náboženský výklad, ať už křesťanský, nebo buddhistický, nebo hinduistický, nebo jiný, je jako už nějakým výkladem smrti jako něčeho, s čím si umíme poradit, co můžeme zvládnout, co si nějak interpretujeme, co si vysvětlíme pomocí příběhu a vlastně zakrajeme tu naléhavost smrtelnosti a konečnosti tím, že ji popřeme. Smrt, jo, nic není. Čeká nás nový život, který bude věčný. Nebo nás čeká kruh reinkarnace. Jo, to jsou jako vyprávění, která jsou z hlediska fenomenality, z hlediska toho, co se ukazuje, jeví zcela nepodložená. Jsou nějakým způsobem možná jako právě určitým způsobem kolektivního vypořádání se s tou jako nezakotveností a nezajištěností lidské existence, která je konečná a nemá v tom na výběr vůbec. Heidegger to shrnuje tímto způsobem. Pokoušení, upokojování a odcizování však charakterizuje způsob bytí nazvaný upadání. Každodenní bytí k smrti je jakožto upadající stálým útěkem před smrtí. Bytí ke konci má modus překrucujícího nevlastním způsobem rozumějícího a zastírajícího uhýbání před smrtí. Jo, v tomhle teda skutečně to existenciální myšlení je radikální a je jeho takovým
hlavním prvkem je právě tahle konfrontace se smrtí jako v tom smyslu, že před ní nesmíme utíkat, musíme teda ji vydržet a přijmout ji jako nejvlastnější možnost naší existence. Ne jako něco, na co můžeme zapomenout, ale co si musíme zpřítomnit a přímo se s ní setkat. No a teďka, jakým způsobem toto setkání má probíhat, popisuje Heidegger následně. V paragrafu 53 se tady můžeme dočíst. Pobyt je konstituován odemčeností, to je rozpoloženým rozuměním. Autentické bytí k smrti nemůže před nejvlastnější bezevstažnou možností uhýbat a v útěku si ji zakrývat a překrucovat podle toho, jaký rozumí neurčité onose. Existenciální rozvrh autentického bytí k smrti musí tudíž nalézt momenty, které by toto bytí konstituovaly jako rozumění smrti ve smyslu neuhýbajícího a nezakrývajícího bytí k uvedené možnosti. Jo, a tady teda je potřeba trošku improvizovat, protože ten výklad, který vede k tomuhle tedy rozvrhu autentického bytí k smrti, je poměrně komplikovaný a vlastně zabírá téměř celý zbytek toho bytí a času. A pokusit se jako nalézt nějaké možnosti, jak tohle vyložit. Ještě jednou teda vraťme se k tomu uhýbat, zakrývat, překrucovat. Jo, to, že před tou smrtí utíkáme, souvisí například také s tím, že máme představu, že smrt je vlastně nějakým způsobem zvládnutelná. Že je to něco, co můžeme ovládnout. Například pomocí medicíny, že vyléčíme rakovinu. Že vyléčíme virus, že se naočkujeme a všichni budeme už navždy v bezpečí. A už se nám nikdy nic nestane. Jo, tohle jsou v podstatě myšlenky nebo přístup ke smrti, které můžeme nazvat neautentickými, ale to asi není úplně tak důležité. Jsou to prostě způsoby možnosti vztahování se ke smrti, které se v lidských dějinách prostě osvědčily a opakují se. Ještě jednou zmíním ten náboženský výklad světa. Nejstarší literární dílo zřejmě vůbec, nebo jedno z nejstarších literárních děl lidské kultury vůbec, epos o Gilgamešovi, oblíbený teda text v této souvislosti, je celý založený na problému hledání nesmrtelnosti, tedy na hledání jako nějakého úniku před smrtí. Hlavní hrdina Gilgameš, že jo, prožívá různá dobrodružství, která všechna jsou spojená s hledáním rostliny, která mu zajistí nesmrtelnost. Nakonec nějakým způsobem potom v tom eposu o Gilgamešovi ta nesmrtelnost souvisí s vybudováním města, s vybudováním hradeb. Lidé si ten únik před smrtí, tu představu, že ji můžou zvládnout, zajišťují tím, že vybudují struktury, které budou trvat déle než oni. A že zajistí ne jejich individuální přežití, ale přežití jejich potomků. Jo. Ta jako potřeba ochránit se před smrtí je nějakým způsobem přirozená. A vede k tomu, k té potřebě nějaký eliminovat. Vede k potřebě, kterou nemají zvířata, totiž léčit se. Nebo, no, to zase asi biologové by se mnou nesouhlasili, jo, ale uh,
Unikání před smrtí je u lidí spojené s tím, že se objevují jako představy, že tu smrt je možné zažehnat, alespoň dočasně. Někam ji zavřít, eliminovat, vymyslet lék všech léků, lék na všechny nemoci, vystrnadit nemoci, zbavit se jich, nemít je, vybudovat systém zdravotnický, který tu možnost smrti co nejvíc eliminuje. To je jako představa, která je nějakým způsobem vlastně i nebezpečná. Nebo má určité nebezpečné konotace. Jo, třeba v tom smyslu, že abychom se ochránili před virem, který přece hrozí smrtí a kolapsem celého systému, nejenom zdravotnického, ale sociálního. Tak abychom se před tím virem, před tou nemocí ochránili, tak ho nějak zvládneme, ovládneme. Poznáme ho, uděláme vakcínu a tím pádem budeme zachráněni. Ale bohužel to sebou nese také, jak vidíme, vlastně paralýzu celé společnosti. Jo, aktuálně prožíváme prostě teď vlastně paralýzu celé jako, jo, na globální úrovni, která je spojená s únikem před smrtí, se strachem ze smrti, s tím, že přece musíme tu smrt zvládnout, ovládnout, porazit. Co potom, jak si potom teda představit to, čemu říká Heidegger autentické bytí k smrti? Jaké momenty tady má na mysli, které souvisí s neuhýbajícím a nezakrývajícím bytím k uvedené možnosti? Bohužel si tady musíme představit také jako takové věci, které souvisejí třeba s válkou. V tomhle smyslu je velmi poučná Heideggerova přednáška z roku 1933, která souvisí s jeho vztahy s německým nacismem a s tím, že se vlastně na nějakou dobu poté, než upadl v nemilost, vlastně se stal jakýmsi oficiálním filozofem Třetí říše a proslovil přednášku, ve které oslavuje vlastně hrdinství německých vojáků. Především v souvislosti se schopností obětovat se. Jo, čili například jako oběť života je tady možno chápat jako nějaké autentické, jo, to je samozřejmě moje interpretace, neuhýbající bytí ke smrti. To, že té smrti jdu teda přímo v ústrety, že se jí nebojím, že vlastně si uvědomuji, že můj život skončí a není jako vlastně tak důležitý, takže ho vlastně položím takzvaně za vlast. No, ale přece jenom tenhle výklad si nevím, jestli obstojí vůči Heideggerovi. Nicméně v tom jako obětování se válečníka nebo ve válečnickém vlastně ignorování smrti je nějakým způsobem obsaženo tohle neuhýbající a nezakrývající bytí ke smrti. Především je tam to neuhýbání, to, že přijímám konečnost jako svou vlastní možnost. Jo. Jak říká Heidegger tady, nejdříve je třeba charakterizovat k bytí k smrti jako k bytí k možnosti, a to k význačné možnosti pobytu samého. Bytí k možnosti, to znamená k něčemu, co je možné, může znamenat být zaměřen na něco možného v smyslu obstarávat jeho uskutečnění.
v rovině příručních a výskytových soucen se neustále s takovými možnostmi setkáváme. Něco je dosažitelné, zvládnutelné, schůdné. No, ale samozřejmě smrt jako konec života představuje něco, co je nezvladatelné. Něco, kde se najednou láme lidská schopnost svět ovládat a kdy najednou zjišťujeme, že tomu světu podléháme. Že skutečnost má nad námi moc, že je silnější, větší než my a že na té hranici konfrontace s vlastním nebytím najednou zjišťujeme to, že se všechno netočí kolem nás, kolem našeho vlastního obstarávání, no, ale že naopak tou vlastně naší nejvlastnější možností je možnost nebýt, čili vlastně možnost, která je koncem všech možností. Možnost, která nás konfrontuje s nicotou. Možnost, která odkrývá nemožnost. Jo, už nic nebude možné. Už se nic nestane. Už, jo. A schopnost nějakým způsobem vlastně učinit tuhle zkušenost součástí naší existence, která, ona je její součástí, akorát, že teda podle Heideggera si ji neustále zakrýváme, s přítomnicí, s vědomnicí, přímo se k ní vztáhnout, je způsobem vlastně ukazování struktury naší existence. Jo? Nebo jinak řečeno, souvisí s tímto. Bytí k smrti je předběh k jistému moci být takového soucna, jehož způsob bytí sám je předběh. V předběhovém odhalování toho, co moci být, se bobyt odemyká sobě samému ve své nejzazší možnosti. Co tady znamená to slovo předběh? Jo? Znamená to, že vlastně díky konfrontaci s konečností vlastní existence se naše existence si uvědomujeme, že náš způsob existence souvisí s nějakým zaměřením do budoucnosti, které je vždycky jako spojeno s tím očekáváním toho konce, s tím vědomím toho, že ten život skončí, tedy jako že je jako krátký a konečný a že ta smrt se nás přímo týká. Jo. A to, že se nás přímo týká, že je naší nejvlastnější možností, že ukazuje to, kým a jak jsme, znamená taky možnost jakože uchopení své existence jako celku, které se zdá nemožné, ale v té hraniční situaci, kdy se teda otevírá nebytí a nicota, se zároveň také otevírá způsob naší existence, která je vždycky existencí v předběhu. Tedy v čase, jo, která je časující se díky tomu, že už vždycky je nasměřovaná do budoucnosti. Jo. Ať už způsobem zapomínání od odsouvání, přijde to až potom, anebo v té přímé konfrontaci. Přijde konec a tudíž, co z toho vyplývá, co vyplývá z té mojí konečnosti. Nutnost převzít za ní zodpovědnost, nutnost se za ní postavit a jako vyhledat si tu cestu v tom světě. Která, jo. Dále pak Heidegger charakterizuje tu nejvlastnější možnost jako bezevstažnou. Předběh, to směřování ke svému konci, které se stává součástí pohybu mé existence, umožňuje pobytu rozumět, že musí převzít moci být.
Mně vždy přímo i jeho nejvlastnější být sám za sebe. Smrt patří vlastnímu pobytu nikoliv, pouze indiferentně, nýbrž žádá si jeho sama jako jednotlivce. Beze vztažností smrti již pobyt rozumí v předběhu, osamocuje pobyt do jedinečnosti sebe sama. Tady vidíte ten typický takzvaně existencialistický model myšlení. Že? Jedinečnost, osamělost, bezevstažnost. Nikdo za mě nemůže umřít. Že? Tu konečnost své existence musím převzít sám za sebe. Ale právě v tom je vlastně ta specifičnost toho lidského způsobu bytí, že neustále od začátku právě celá kultura lidská je konfrontací s tou možností nemožnosti. Jo, s tím, to, že vlastní nejvlastnější možností je nebýt. Jo, a celá ta snaha tu smrt jako interpretovat, zakrýt, vysvětlit nějak, je vlastně motivována právě tím, že naše bytí sebou samými, bytí pobytem, kterému v jeho bytí jde o toto jeho bytí, je určená tím směřováním k tomu konci. Jo, vlastně má ten svůj jako negativní základ. Jo. Protože bez toho negativního, bez té jako nejvlastnější možnosti, která je nemožností a která je vždycky jako individuální, která bez toho vlastně není možné uchopit tu specifičnost lidského života nebo lidského bytí. Jo. Jo, a pro Heideggera je a pro všechny existencialisty je právě tohleto vztažení se ke smrti, tahle přímá konfrontace se smrtí, jo, kterou najdeme u Sartra, u Camusho, u dalších autorů, jako základním momentem, který je nakonec jako osvobozující. V tom smyslu, že pokud ho vydržíme, pokud před ním neutečeme, tak vlastně nám ukáže fakticitu naší existence, nebo ukáže nám, že teprve na hranicích našeho navyklého automatického naučeného způsobu života, teprve tam, kde se jako rozlamují hranice, tam, kde končí něco, se jako otvírá celek. Jo. Protože s tím, čemu se tady říká jako neautentické, upadající, veřejné pouze ono se, souvisí také ta jako soustředěnost pouze na tu situaci konkrétní. Jo, obstarávání, neustále zacházení s věcmi a s lidmi a posouvání jednoho dne za druhým, jenom abych jako pokračoval dál a dál, je vlastně zapomenutost v tom smyslu, že nevidí ten celek, své existence a nevidí, že na té hranici toho jako obvyklého a známého se jako se vlastně odkrývá bezhraničnost bytí, které všemu nějakým způsobem předchází. Já bych si to dovolil lépe ještě vysvětlit pomocí citátu na závěr teda z knihy Jana Patočky Úvod do fenomenologické filozofie. V úzkosti nám žádná věc,
nic neříká, ale všechny se k nám obracejí nikoli tím, čím jsou, nýbrž v naprostém mizení, uplývání, v tom, jak pro nás nic neznamenají, nic neříkají pro naše jednání. Zde se ukazuje to poslední, lépe to první, bez čeho žádný význam není možný. A nic bez toho nic neznamená. Onen základní význam, co znamená být. To souvisí s analýzou úzkosti jako určitého způsobu naladění u Heideggera. Úzkost je právě konfrontace vlastně s nicotou. Akorát, že to není výslovné převzetí toho nebytí, ale je to naladěnost. Je to určitá nálada, je to určitý pocit úzkosti, který nejsme schopni racionalizovat. No, ale vyvěrá přímo z té konfrontace s koncem, který, jak se tady jako geniálně říká, který je ale poslední, ale také první vlastně. No, je tam tenhle pohyb, kdy ta smrt nás vrhá zpátky vlastně do převzetí odpovědnosti za vlastní existenci. To je existencialistický moment, že jo? Radikální svobody konfrontované s konečností. Pokračuje citát dále ještě. Zjasnění existence, veškerá naše jasnost, znamená, že nevýslovně rozumíme tomu, co znamená být. Na základě tohoto pochopení je teprve možné veškeré poznání, objektivování, souzení. Významnost je zde na svém dně a u svého začátku. Zde se nám ukazuje bytí ve své odlišnosti od všech soucích věcí a zároveň ve svém základním významu pro všechny soucí věci. Nebytí je a konfrontace s ním skrze vztahování se ke smrti je způsobem, jak se nám odkrývá bytí. To je ta paradoxní myšlenka, že to zjasnění existence, která je zamlžená v tom každé každodennosti a nevnímá sebe sama, se odkrývá v tom existenciálním vzepětí, v tom krachu nebo v tom zmachu té oběti, kdy překračujeme tu svoji vlastně omezenost a jsme schopni jako zpátky se vrátit, ale jiným způsobem. Trošku to připomíná něco jiného, o čem vlastně jsem si uvědomil, že teďka nechci mluvit, protože bych to celé zkomplikoval. Takže to byl citát z Patočky na závěr a to je konec dnešní meditace o existenciální fenomenologii. Naschledanou.